Tak ty chceš vědět, proč mě vzít na trospě SMP? OK, tady máš pár důvodů. Umím redstone. Zvládnu postavit jakoukoliv farmu. Zvládnu postavit cokoliv na vaše přání. Z tohoto trůnu může král krutovláce Headstrang nemilosrdně rozhodnout o osudu kohokoliv z vás na serveru Trospy SMP. V hradu se samozřejmě může nacházet i vězení pro jakéhokoliv nepřítele krále či vlády. Dámy a pánové, já doufám, že se vám videjko líbilo. Do komentáře mi napište, jestli byste mě chtěli vidět na serveru Trospy SMP. Zanechte tady like, odběr, komentář, zvoneček, abyste mě podpořili. A jo, tohle je pro dnešní video asi všechno. A my se uvidíme u dalšího videjka. Takže nashledanou. Nezapomeňte dát odběr a like Trospimu a Headstrangovi a Diamondovi a Beckymu a Beskymu, protože ten se tam dostane taky, ale na YouTube kanál Trospy SMP a Trospy Shorts a Becky Shorts a Diamond Shorts a Matejho videa a já nevím co ještě.